Krásný den, dámy a pánové. Zdravím vás, mé jméno je Michaela a s mým týmem dobrovolníků ze studentského projektu Most vám chci popřát krásné Velikonoce i tady s velikonočním zajíčkem. Chci vám za náš tým popřát poklidné prožití Velikonoc. Moc na vás myslíme. Moc se na vás těšíme, doufáme, že už zase brzy vás budeme moci v rámci našeho dobrovolnictví navštívit. A moje děvčata, moje dobrovolnice by vám teď rádi něco řekly, mají pro vás taky nějaké vzkazy, takže já asi předám slovo dobrovolnici Natálii. Dobrý den, já bych vám chtěla poslat mnoho lásky ode mě, moc na vás myslím, moc se na vás všechny těším. A přeji vám krásné jarní dny. Předávám slovo Verči. Tak dobrý den, já vás zdravím tady z postele, my tady máme krásné slunečno, tak doufám, že se těšíte, až se třeba někde projdeme spolu na procházku, kdy začínají kvést květy, jaro. A připravila jsem si pro vás taky takový citát o naději a o jaru, tak vám ho tady přečtu. Takže naděje, je to jako kapka medu, jako pole tulipánu, které na jaře rozkvete. Jako ranní déšť, jako pošeptaný slib, jako beznačná obloha a jako dokonalá tečka na konci věty. Jaro je krásné pro toho, kdo zažil dlouhou zimu. Takže to takhle krásně vystihuje vlastně tu naději a to, že to všichni spolu takhle přežijeme a těšíme se na jaro a těšíme se hlavně na vás. A teď předávám slovo Terce. Já vás taky všechny zdravím, velice nám všichni chybíte, věřte nám to a ta situace je jako kolotoč, furt se to točí, furt se to opakuje, ale pamatujte, i když nás tato situace děsí a dusí, pamatujte na to, že už to může být jen a jen lepší. Ale ráda bych předala dál slovo. Já vás taky všechny zdravím a je mi hrozně líto, že se nemůžeme potkávat, ale prostě teďka to nejde. Ale strašně moc doufám, že za chvilku všechno bude v pořádku a budeme se moc potkávat. Hrozně se na vás všechny těším a musíme to vydržet, tak buďte silní a těšte se na nás a my se vám těšíme na vás.